around, feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can't see it in your eyes. So it's true, I'm so glad you feel it too. Nothing to hide, falling in love. To me it's perfectly clear, falling in love. It's true this part of the year. Krásný den vám přeju, vítám vás u dalšího vlogmasu, tentokrát vás zdravím teda z auta, protože mám zase honičku, lítačku, klasicky u mě ráno bejvá dopoledne občas, tak dneska je ten den, kdy teda lítám po městě. Všechno možné mám zařízené, ještě mě čeká jedna schůzka v bance, kterou se mi extrémně nechce. A potom chci Lince koupit nějaký oteplováky, chci koupit oříšky, protože dneska s Linkou odpoledne jsme se slíbili, že budeme dělat išelské dortíky. A na to potřebuji oříšky, které mi došly. A takže toť můj plán, takže vás beru sebou. Já už jsem doma, ukážu vám, co jsem tak pokoupila po cestě. Vzala jsem Lince nový zimní rukavice, protože ty svoje už po druhé ve školce ztratila, vůbec to nechápu. Ale koupila jsem tyhle ze Sportissima. Potom jsem si koupila ve zdravé výživě melasu. A já to teda, je to jako sladidlo, ale sladí to trošku jako jinak, má to trošku takovou specifickou chuť. Já to mám spíš jako na zažívání, mám problémy trošku se zažíváním. A poradil mi to doktor, tak to zkusím. Potom jsem vzala tyhle ty nudle, budu dělat závitky, něco na pečení, takže kokos, vlašské ořechy mleté, mandle, takový velký balení měl za 79 korun, ty máme na Rafaelu kuličky, majonézu, takhle jenom sáček do salátu, my toho tam moc nedáváme, banány, vajíčka a pak jsem Lince vzala tuhle z tu hmotu, která už doufám, že bude správná. Oni mají ve školce nějakou hmotu, strašně se jí líbí a už jsem mi koupila 3 hmoty, na kterých byl jednorožec a furt to nebylo ono, tak doufám, že tohle už je ono. A potom jsem kamarádce v knihkupectví koupila knížku Aha rodičovství. Mám ji zabaleno, takhle taky nebudu rozbalovat, mám ji doma. Víte, o kterým mluvím a koupila jsem jí to jako dárek. Takže toť můj nákup, já to jdu dát nějak pobalit a dám si asi kafe, mám hrozný hlad taky zároveň, takže začnu dělat i oběd. Filip si strašně přál, abych udělala kuřecí takovou kapsu, jako plněný kuřecí prso, špenátem a nějakou jako smetanovou, něco jako žervenice na ten způsob. Tak to jdu zkusit, nikdy jsem to nevařila, tak uvidíme. Tak, takhle jsem si rozkrojila kuřecí prso a dala jsem do něj prolisovaný česnek a nízkotučný žerve, takhle do obou. A nejdřív to asi, teďka si udělám špenát, který teda spařím vařící vodou, teďka se mi vaří. Dám to dovnitř, přidám tam ještě sýr, zavřu to a asi to udělám na pánvi a pak ještě to dám na chvilku do trouby, aby se to opravdu jako upeklo. A všechno vám ukážu, ten postup. Trošku to takhle spařím. Tak dala jsem tam plátek goudy a do toho teďka plním ten samotný špenát. Takhle. Tak já to tam napěchuju. Radši jsem to takhle propíchala ještě párátkama. Teď to dám na chviličku na pánev, aby se to zatáhlo s obou stran. A pak to dám do té trouby. Tak už se mi dá do trouby, aspoň na těch 15 minut, ať se to udělají uvnitř radši. Tak a jídlo je na světě, jdu se do toho pustit. Mám na to hroznou chuť a mám hrozný hlad.
Tak já jsem teda po jídle, bylo to naprosto, naprosto vynikající, hrozně mi to chutnalo. Příště bych klidně zkusila do toho přidat do té kapsy třeba feta sýr, to by mohlo být taky zajímavý. Nebo třeba balkán, něco takového, nějaký takovýhle jako slanější sýr. Ale jinak to bylo fakt vynikající. Musíte to vyzkoušet a poslat mi nějaký fotky, jak vám to chutnalo. A dneska je teda krásný sluníčko, tak přemýšlím, že půjdu pro Linku do školky pěšky. Já teďka poslední dobou hrozně moc jako chodím, mě to baví, já jsem jako ráda aktivní, ráda se hýbu. A teďka fakt jako hodně chodím, i když je ta zima, tak přece jenom se člověk jako trošku bortí v tom sněhu a ta chůze je taková jako složitější, takže to není taková jako svěžná chůze, jako když je prostě asfalt. Takže já prostě jdu do té školky a úplně se bortím, ale baví mě to, dám se vždycky sluchátka do uší a poslouchám a hejbu se u toho, je mi dobře. To sluníčko je úplně boží, ale chtěla jsem říct, že jsem včera zprovoznila ten žebřík, já jsem ho neměla nastavený a konečně to teda funguje. No a já půjdu trošku popracovat na počítač, tak zhruba na 2 hodinky a pak asi vyrazím pro Linku, možná ještě něco stihnu, uvidíme, asi úplně ne. Ale udělám to, co úplně nejvíce, jako spěchat, na co se tlačí a jdu teda na to. Vrátili ze školky a koupili jsme si po cestě koláč. Já jsem si koupila borůvkový s tvarohem a mám k tomu ještě tvaroh, aby mi to díl zasytilo. A je už docela tma, jsou kolik? 4. A mám, to není kaše, ale jogurt. Nebo tvaroh. Co se to pustí? Tak, už je skoro 8 hodin večera, já jsem si udělala večeři. Dala jsem si do trouby jenom obyčejný 4 celozrnný toasty, na to jsem si dala sýr, kečup, šunku, tady jsou rajčata, tady je trošku špenátu pod tím, tady taky. Tadyhle mám sušený ovoce a hrozny a tady mám kefír ještě. A to je moje večeře a já se vám ozvu zase pozítří, se vám ozvu. Takže se zatím mějte a dobrou noc. Krásný další den, dneska je sobota a my vyrážíme zrovna teďka dopoledne do kina s Filipem. Lilinku bude hlídat moje mamka s taťkou a já jsem si po dlouhý době dala červenou rtěnku. Na té kameře je úplně až jako svítivě červená, ale v reálu takhle jako nevypadá. Je hrozně příjemná na rtech, je od značky Rare Beauty, dostala jsem ji od Helči k Vánocům. Je taková sametová na rtech. Fakt moc příjemná. A dneska se hrozně těším, jdeme teda na Avatara, to jsem asi neřekla, na 2. Jsem fakt zvědavá, jaký to bude, slyšela jsem zatím samou chválu na ten film, takže si už musíme jet, jedeme už teď pozdě. Co vám to přišlo? Otvírej! Tam něco vykukuje, hele. Tady máme nějaký dopis. Otevřu si ho, jo. Otevřu ho. Sama. Co to je za přáníčko? To je hustý. Já sama si to otevřu. To je kalendář, jdem se podívat. Asi tuším, že to bude pyramida. Tak
to je můj to sen. To jsou blázni. To je můj sen vždycky z reklamy tady to. Lily. Pomůžeš tam, táto? To bylo vždycky ve reklamě. Počkej, chyť to tady takhle. Pane bože. Tady, daj to chyť. Jo. Daj to chyť. A tahám nahoru, jo? Tak. Nahoru. Wow. Cože? Wow. Pyramida bombónu. To bylo vždycky v těch reklamách, viď? Ježiš, to je hustý. Wow. Wow. Mohla bych si to dneska znát? Jasně. To Grinche. Ty jo, než mi to sníme. Máme. Dobré ránko, já vás vítám, dneska je neděle. Mým novým medvídkovským pyžamu ze Spencera je extra pohodlný, ale kalhoty mi jsou malý. Já si jdu dát pod oči nějaký probouzeč, protože jsem nějaká prostě nevyspala, ale dneska dopoledne chci mít Linkou na sáňky, tak se moc těším. A pak udělám nějaký oběd a odpoledne k nám přijde kamarádka s dětma. Takže děti si mezi sebou mění dárečky, taková jako besídka, tak to se moc těším. A jdu si teda nalepit ty polštářky pod oči. Používám toto, dostala jsem to. Není to z Čech, takže netuším úplně, kde se to dá sehnat. Ale jdem si to dát. Vypadá to takhle. Já jsem teďka koupovala hleček Vánocům taky, takový na polštářky od Pixy. A ty stály teda 640, což je docela dost, ale tyhle byly určitě levnější. Já tu značku teda neznám, ale účel to plní, hezky to chladí. Ah, ty jo. Ještě druhou, takovou nabíračku. Pojď sem. Víte, já to se těším, až bude po cukroví, po Vánočce a po všem tom pečení a já uklidím tamhle toho robota, který tady leží na lince a mě to tak rozčiluje, jo. Já prostě nemám jakoby obecně ráda, když na kuchyňské lince je moc věcí. Mně se to jakoby nelíbí, připadá mi, že to není uklizený, že to vypadá tak jako, nevím, prostě neuklizeně. Mám ráda, když ta linka je jako poměrně dost prázdná, jo. Když tam je konvice, kávovar, já nevím, toustovat maximálně chlebník, ale jakože by tady byly ty stroje a že by tady stál ten horkovzdušná fritéza, to fakt jako ne. Takže se těším, až ho uklidím dolů. Ale svoji službu teda udělal, protože mi dost pomohl. Já ho přes rok moc jako nepoužívám. No, maximálně nějaký dorty nebo tak něco, ale když jsou ty Vánoce a zadělávám ty těsta nebo tu Vánočku, potřebuju těsto, tak je to moc šikovný pomocník. Jako je to fakt náročný těma rukama, to vy však víte. Takže já si to budu nechat chviličku na očích a jdu probudit zbytek rodiny. Já si asi chcu. Tak jsme vyrazili na sáňky. Jsme se šli projít do lesa. Mělo teda všichni červený obličeje. Ale je to hrozně fajn se to takto po delší době projít. My jsme teďka dva dny byli jenom doma. To byly nějaký nemocný a koukali jsme vlastně jenom na pohádky a jenom jedli. A hrozně mi ten pohyb jako chyběl. Takže se těším. A je mi líp, když takhle chodíme. Ani když nechceš jít dolů? Tak to, ale já chci jít už domů. To pomaličko. Ne, jenom pomaličko. Jenom jako už. To jo. Pomaličko. Já si myslím, že tady chodí srnečky, že jo? Ne, to nebyly srnečky. No to králi. Tak my jsme se vrátili zvenku asi před 2 hodinama. Linka tady rozmrzela u televize pod dekou a já jsem vám s tím rychle v krámě. Budu dneska zase dělat kuřecí kapsy. Měli minulé velký úspěch, tak je dělám znovu. Filip teda do toho chce přidat šunku, já si tam šunku teda dávat nebudu. Ještě česnek mám uloupaný a do toho se dělat to samý, co před pár dny. Tak a hurá do trouby. Máme tady oběd. Kuřecí prsíčko je hotový. Teda mámo. Já teď koukám, když stříhám tohle z toho video, že jsem vlastně vůbec neřekla, jaký ten avatar prosím vás byl, jo. Protože jsem na to asi zapomněla. Ale avatar byl strašně fajn. Hrozně se mi to líbilo. Je to teda docela dlouhý, má to, mám pocit, 3 hodiny to má. Myslím, že přesně to bylo 190
2 minut, pokud si to dobře pamatuju. Je to hrozně hezký, je to dojemný, já jsem si asi tak 4x rozbrečela. Já vždycky se dívám kolem sebe a přišlo mi, že jsem jediná taková cítila prostě, že jsem... Já jsem sebou neměla ani kapesníky, takže já furt jsem se snažila ty slzy jako zadržet, ale moc to nešlo. Ale film je to krásný, má to zase úplně jiný příběh než ta jednička. Nedokážu říct, jestli je lepší nebo horší než ta jednička. Je to úplně jiný, ale moc mě to bavilo. Asi mě to bavilo víc než ta jednička. A bylo to moc, moc hezký teda. Moc se mi to líbilo. Určitě na to zajděte, pokud teda najdete 3 hodiny času a volnou chvilku s manželem, s kamarádkou, s maminkou, s kýmkoliv. Tak je to moc, moc pěkný, moc hezky natočený. A fakt dlouho se na ten film čekalo. No a já se s vámi pro tento vlogmas rozloučím. Doufám, že vás vlogmasy baví. Už jich moc nezbývá. Myslím si, že ještě jeden stihnu. A mějte se moc krásně, mám vás moc ráda. Nezapomeňte mě odebírat tady na YouTube. Taky na Instagramu mě sledujte a dejte like, pokud se vám video líbilo. Ahoj, mějte se. Mám nový nechty, vánoční. Konečně. Tohle měla být vánoční čepička, jo. Jak to nevyšlo.